Sešli se přátelé a to vím jistě. Není to jenom tak, důvod je veliký. Připít ti osobně do rytmu muziky, tak připijím na zdraví, lásku a sílu. I další léta naplno miluj. Připijím na štěstí do dalších roků, životní pohodu a jiskru v oku. Slavnostní okamžik pozvedám sklenici, ať život nežijem jen jako číslici. Prosím tě, tohle dostal od nás všech, takže musíš se pak podívat, co to je. No to se podívám. Takže tady, já jsem někde dala, pokryjeme. Takže všechno nejlepší k narozeninám, ať to využiješ to nejvíc. Tady máš ještě. Tak já nevím, jak to mám taky dělat. Taky všechno nejlepší k narozeninám. Teď těším do další. Honzo. Honziku, já mu dám tu tašku s výsledkem, jo? A to bys tam tím. To máme takový dohromady, protože mě odbávou. Tak já to nevím, já to dobrý tempo. Tak pojď, takže všechno hodně zdravíčka, ať si to teda nejvíc užiješ a tohle to máš ještě jako přídavek od nás, taky všechno nejlepší a za pár let tady budeme s tebou z 15 na Mali. Tak, Tomíku. Ty se točíš, víš, jak já ti taky všechno Tohle máte s Honzikem na půl a zase u Honzika máš ještě další, jo? Čau. A mě se ti daří ve škole. Tady máš dědu, jo? Tak, dědo. Čau. To Klárka udělala taky? Ne, Klárka neudělala to. Přispěla jsem ti na velký dárek, tak tady máš ještě nějakou sladkou. A ať jsi hodnej. To nevím. Všechno nejlepší, oni se zdravíčka. To nevím. Tak všechno nejlepší, hodně štěstíčka, zdravíčka. To máš ode mě od Dendy, jo? Protože mě někde vzadu. Jsi vzal ze svý hromádky? Všechno nejlepší. To má všechno nejlepší. Tady máš nějakou sadu. Pak ještě tady všechno nejlepší. Dobře, tak to takhle držíš. Tak tady máš ještě takovou drobnost od nás, od taťky. Všechno nejlepší. Dovol nám zaspívat společné přání, na věky vyvat. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, Honziku, hodně štěstí, zdraví. Tak můžeš smolknout. Přál jsi si něco, jo? Kam to dát, viď? Tady. Jo. Tak. Můžete. Taky nemá pultík? Nemá pultík. No já jsem říkal, že to tam tu krabici jako jsme mohli nechat, že? No, to byl ten malinký stoleček, který tamhle je. Tak kdo začne? Nikoho nechce. Asi rodiče, ne? Jo. Když budete všichni na mě koukat a poslouchat, co mu říkám. Namotivuju. Takže, pojď blíž, Honzi. Já vím, že jsi takový dárek teda nechtěl. Dobrý začátek. Honziku, víš, jak jsme si říkali, potřebuješ to, že teda po cestě do toho Javorníka je to bude potřeba. No. Takže se ti daří a se ti daří vybereš tu školu, kámoše, všechno a se ti líbí v té Anglii, takže všechno nejlepší.
Je to tam od babičky, tety Blanky a tety Šárky a od nás. Jo? Tak. Tak, Honziku, všechno nej, a se ti líbí v škole. Jo? A že máš to jako to nejlepší, co jsi si vybral, jo? Takže se ti tam fakt líbí. Tady máš. Tady máš od nás jednu část. Ty máš od nás jednu část, taky všechno nejlepší. Teď už tě čekají ochu jenom samý starosti. A tak dál. Tak Honziku, my jsme domluveni, víte, takže všechno nej, ti další. Nehoď velký, protože se na ženské tak. Pak se udělá zvlášť a dolepí se tam. moc to. Děkuju. No. Honzi, podívíš, nemusí. Děláte prostor na té fotce? Není místo. No, víš to. Víc slov než u Tomáka. Tačka to dá. Všechno nejlepší, ať ti to vyjde. I se s tím Musíš dělat celou tu skupinku. Taky to tam, jo. Tak Honziku, taky všecko nejlepší. Ať se ti všecko vydaří, co si přeješ a dostaneš se tam, kam si přeješ. Jo. A Jitka to všechno řekla za mě, takže všechno nejlepší, ať se ti daří. Děkuju. Tak jo, Honzi, jsi velký kluk, takže všechno nejlepší, štěstí, zdraví a se ti líbí v nové škole. Najdi si tam dobrý kamarády. No, já jdu až příští rok. Ty jdeš příští rok? Jo. Jak ty si dáš příští rok? To měl odklad. Jo, tak pardon. Já myslím, že už to leto. Nejlepší, hodně štěstí, zdraví, ať se ti příští rok líbí ve škole teda. Tak Honzi, všechno nejlepší, hodně štěstíčka, zdravíčka. Kolik dáš obálku? Trošku ti pomuchlala. Tak všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Tady něco. Hlavně si to nesplet, jo? Aby se s něm matla do podpaží. Jo. Jo, Marta ještě chybí, vlastně. Jo, ale já pro něj pak pojedu. Martin vozí třeba 50 litrový. Má ke kolu. Jako jestli to kolo stojí někde za mnou, tak je to romantické, ale jestli nedostane to kolo, Ale to předá jako... To máš šámek a dál. Co mi nějak školali? ty máš docela asi spotřebu sklíček, co? To máš všechno na mobil. Rozbíjíš mobily? A prosím tě, to máš na co obaly teda v tom případě? Děláte, já mám bez obalu, bez ochrany mobil vždycky a nikdy jsem nic nerozbil. Vypíši nůž. Jo, ale že jako opravdu vezmeš rozumíš. Máme ten telefon. My ti to nalepíme, pak ti ho dáme. Já tam chci taky vidět. Na iPhone. No, to je zasluchý. No a k 18 už víme, co má dostat. Jako každý správný chlap má mít u sebe nůž, tak asi dostane nůž. Dostane nový telefon, dostane po 3 letech nový telefon, bych řekl. Já mám na... Jaký telefon? Samsung. Červený Apple. 16 Pro? Max. Pro Max. Máš pravdu, Tome. No to Já s je- tím taky souhlasím. No, To je 12, ne? já jsem to tam viděla, jak to tam Takže... někdo... Já jsem nikdy na půlce nebyl. Jo, tak se zapotíš. Tu rohovou. Jo. Pravo. Ty to si možná to programování ještě rozmyslel, si to neslouží. A teď řekni. Yeah! Dělej. Děkuji Ježíšku. Zkušenou mysl ber jako výhodu, připíjí mnohojnost a chvíle radosti, ať se ti bývá smůla i starosti.
Naprisa! Zařechtej!